Naše spolupráce s firmou Kardex začala již před 18 lety. Automatizované skladové systémy nám tehdy pomohly ušetřit skladovou plochu a zrychlit vychystávání součástek do naší výroby. Další rozšíření proběhlo v souvislosti s expanzí naší firmy do odvětví automotiv. Tam jsme potřebovali získat dostatečnou skladovací kapacitu. Prozatím poslednímu rozšíření došlo v loňském roce, kdy jsme vzhledem k růstu firmy a zvýšení požadavkům na skladové prostory rozhodli pro instalaci 2 strojů Kardex Compact Buffer. Celkově ve 12 skladovacích systémech Kardex máme uskladněno na 10 000 druhů materiálu. Implementace proběhla velmi rychle, v řádu dnů. Další výhodou je spolehlivost komunikace a také zabezpečení dat. Citlivá data zůstávají pouze v prostředí SAPu a jsou jim plně chráněná.